Takže zdravím vás lidi u tohohle prvního pohledu na hru Worms Revolution a jsem tu s Blackym. Čau. Před 5 minutami jsme skončili ten Gerismal a teď jsme šli na Rbonsíky. Jo, a co jsem? Ten zelený, nebo kolikátý? Jo. Taky, že? Tohle tak hezky využiju. Že se mi ještě z toho bude chtít večer srát. Jo. Hezky. A hra. Díky. A to jsi mi nic neudělal. Ej, dítě, a jo, vlastně, takhle. Tohle by posel nepotřeboval. No jo. Tak já toho tam taky využiju. Šupiče. Zkus! Ha! Ne! Škoda, že to nespadlo na tebe. Nope. Prosím, ať hraje ten šulý vedle něj. Ne. Mám pálku? Zežer si to. Jej! Jsem musel obětovat jedno HPčko, jsem se obětovat, jo. Jo. No. Jo a hrozně vám děkujem za 40 lajků na tom úvodu Nukleál. 60 odběratelů. Jo, za 60 odběratelů, hrozně vám za to děkujem. Takhle nečekaně. Sice je pravda, že jsem to poslal do pár skupin, ale ty lajky jsem nikam neposílal, to jsem poslal jednomu člověku a ten to možná rozeslal. Tak možná kvůli tomu to je. Do prdele, prosím maminko, prosím ne. Za to tě potrestám. Nepotrestám tě tím, čím si ty myslíš. Já děkuji, že hraju já za tohle. Podřiv se tady úplně s ničím. Nebo nemusí to být zrovna tohle. Co kdyby to byla... Co kdyby to... Pardon. Dynamit! Oba... Si hodil pěkně do vzduchu. Oba na krajíčku. Kamu? Tak co si dáme tady? Proč jsi říkal na ty váze plus 2 kila? Jo, až o prázdninách to pěkně rozjedu. Všechno. Jak to tam rozjel? O prázdninách to pěkně rozjedu a budu v bytu, takže na mě nikdo nebude mluvit jako třeba, já nevím, nedávno. Kdeže budeš? V bytu. V bytu? No, protože mamka jde za prací. Mamka následuje svoji práci. Abych nemohl, kdyby teď spadnul. No. Ty píčo. Máš 3 vedle sebe. Nevadí. Já si k němu doletím.
Mě to problémy nedělá. On se hned musí dělat holy granát na jednoho červán, to bych nedoporučil. A když On to třeba, moc nevyužiješ kvůli jednomu. ale využiju. Až moc. Já jsem naspat do té díry. No, buď zabiju jednoho na ránu, nebo toho druhého taky můžu dát na ránu. No. To jednoho si podám tady tím, když jsem tam teda doletím zase. Ne, předtím, jak jsem to spackal. Mimochodem, volím si. Jsme... Kámo, to bude stříhání. Proč? A protože tam budu dávat lol, omega a tyhle ty různý efekty a takovýhle. Víš? Nálet. Nálet je dobrý na tam ty dva šuly. No, na toho jednoho. Teď už, no. Radši si zalezu do děury. Ale ne úplně, aby na mě nespadl holy grenade. Co bych si tak dal? Nemám v superovci? Nemám. Co? Jestli koukám, jestli nemám v superovci. Někdo mi napsal, zatím než nebudu hlásit, můžu podívat. Bylo to bylo. Rychle! To jsi udělal, já jsem neviděl teď. Ale dělej! Ne, u mě nemusíš být. Děkuju. Ne. Ty jsi mě odbouch svým hrobem. Aha, já jsem. Ale dobrou šlupku se dostal ještě ode mě. Než jenom jednoho, hezký. Kde pak máme ty? Nemusíte se bát, že dáme jenom tenhle zápas. Máme 3 trofeje. Takže jich minimálně bude 6. Teda 5. Teda maximálně 5, takhle. Minimálně jich bude minimálně 3. Jako to nedoporučuju, ale OK. Pán si bude dělat všechno. Říkám, nedoporučuju. Ty se ke mně tak ale nedostaneš, ne? Já vím, no, nedostanu se k tobě tak lehce. Buď tam použiješ teleport a chcípneš, nebo... Nevím. Ale přece tady to tě tak nevydrží. Myslím se hodně dobře trefit holy granátem třeba. A nepoužij tady tu šlinskou věc, použij. Já nevím, jako jestli je to takhle rychle zabíjet, je to dobrý, ale asi ne, ale to je jedno. Tak jo, u příští hry, tak jsme zase tady. Tentokrát na jiný mapě. Jo, A hrajeme o druhý zápas. Pinkie Pie, Anthraxman, Blacky, Petr Hej, ty máš vždycky 2 a 2 u sebe, to by bylo tam dolů. Jak tam máš dole ty 2, tak to by byl dobrý cíl tam hodit holy granát. Nebo něco takového, prostě. Banánek. Jako, on se jmenuje na World of Tanks Banánek, takže já mu tak v pohodě říkám. Ale já mám Blacky. Já vím, no. Já mu říkám Banánek na vodku. Na vodku mi tak může říkat, ale na normálním ne. Mhm. A teď bude hrát kdo, ty má. Já. Teď tam hodíme tohle. Ne, babičku, ne. Co vím, takže babička je úplně Nebolilo to... ti to? Víš, že babička je úplně stejná jako Holy Grenade.
Víš co, docela že- mi dobrý A babička je úplně stejná jako Holly Hand Grenade. Tak. O to mi šlo. Já to nevěděl teď. Nebo můžu se zpomalý obraz takhle. Já mám mě schodit dolů, jo? Jo. Počkej chvilinku. Jsem tady. Video jsem nechal zapnutý. Ne, ohňostroj, jej. Máš štěstí, že ti to nezabilo. Máš takhle dva vedle sebe hezky. Já hraju. Jsem tam. Ježiš, na co klikám. Co? Koukám, na co klikám. Zdraví! No. Čekaj. Tak, OK. Peťan nám tu odešel. A my. Nebo tady nás začneme pást. No, pást to není, ale tak jako, mám sentrinu, nemám asi. Ale vybouchlo, on to tady. Dali jsme mu pěkně. Tak. Já nechci dělat. Já jsem nestihl. Tak. A ty si hrál kolo bez není, má tak použij švihadlo, ať to není nefér. Pak použiju. Co? Pak použiju. Dělej. A to je fair play. To je fair play. Ty se ho zabiješ. Radši to nebudem komentovat. Tak napiš lol u tady toho, jo? OK. Kámo, taky omg, jo, napíšu. Nasrat na tamhle tu bednu, co se tam spavnula. Taková poserbouda. Oslíček. Tak. Ne, oslík to není, ale OK. Haleluja. Ping. 2 mrtví. No jo. Kámo, jeden má jeden život. Jeden. Já? No. Ne. Čeká se na hráče. Dobrý. Zgus hrát za to s 60 životama. Zkus. Co? Za to, co má 60 životů. Zkus. To bys mě strčil do píče.
ty vole, ne. Neskuj. Nechci, Já že... obětuju. Ne! Oj. On si tam hodí olej, grenada, že jo, úplně. Čekaj, jak to uděláme, takhle. Takhle ne, takhle ti to vypadne. Ty ho obětuješ. No, obětuju. Počkej. Jo, ono! Kámo, ne? Neumřel jsi. Hraj. Hraj. No. No. Ještě si neumřel. Dělej! Nevím, proč ti fandím. Ha! Ha! Heji. Teď hraje tenhle. Přikazuju to. We are back. Prosím oslíka. Jo! Co to je kapsář? Jak leze radši nahoru. Jo! Takovej s jedním životem, ty vole. No. Nedokážu nic. Pokud se trefí. Ty vole, on se trefil, hajzl. O! Kus. Jo, spadl jsem na tebe. Ahoj. Jo, hraju za tohohle šelina. Wow. Co bych si tady tak koupil? Zapálná bomba. Taká podělaná zápalná bomba na srat. Já mám dynamit teď. Tady každýho zabije. Díky, že jsi mi tam vytvořil díru. Ta díra se dá využít. Nedá. Tak čus. Teď. Jenom ti řeknu. Jedno jediný ti řeknu. You are dead, no pixel surprise. Co to znamená česky? Seš mrtnej, nedělám si srandu. Tak jsme tady. No. A toto A dostan. buď bude, teďkon budou buď 3 kola, alebo bude jedno. Takže vlastně je to takový, jestli hraju za tohle, tak se vpěrdolej.
Prosím, ani jdou za toho horního. I kdyby ne, tak si tam vyletím. Já nelžu. Říkám, že si tam vyletím, tak si tam fakt vyletím. Obětuju svýho jednoho. Eva. Ale vyletíš. Jak ty teď obětuj své, což jak ty si jako prvního zdají to hája. Vůbec. Ne, prosím, ne, granát ne. Hm? Guvno, gumový hovno. Já si udělám srandu, že mě tady nechci být. Málem. Jsem se i tref. Já si trefil. Party? Ale vidíš. Hej, teď obětuješ 2 svý, pak 3 svý a pak všechny, ne? Všechny 4 krabečky tam jsou, vidíš to? Jo, no. Od každý jedno. Obětuješ 3 svý, že jo? Ne. A jednoho svýho. Zapomněl si vyletět ještě. Takhle se to... Že? Jedno jediný, řekni ti. Ha. Jelikož já nemám naváděčku. Tak trošinku jsem to vyhrál. Nebo taky trošinku prohrál. Co by si řekl? Já hraju. Jo, hraješ? Zlom Tak vás. teď obětuju. Tak chceš sebe zabít? A do prdele. You are too retarded. Ne, tam jsem chtěl jít. Ty jajzli. Máš tak si bez krabičky dneska. Mám ještě tam 4 krabičky. Mě z toho hodit do těch krabiček. Jo, no, jo. Myslet si zeštíva, ne? Gólik! Ne. Já bych tě zabil. To jako zahraju za tohle velkýho kokota, jo. To jsem se odprásknu klidně i svýho. Já jsem to nemyslel doslova, ale ok. Zkus! Pro tu lékárnu. Zkus. Pičo! Ne, kámo, jestli ji sebereš, tak máš 7... Máš 2 nebo 3 po svých. Jednoho. Nebo 2. Au. Tak jo, Dabla, co jsi teď udělal? Jaj.
Ty vole, prostě kurva seru na to, ty vole. Ty pičo. Ne, zkus. Takhle se akorát zabiješ maximálně sebe. Minimum. Hejzle! Ty pičo. To je piča, on se trefil úplně přesně. Kámo, máš to sečtený, Tak. A hub do vody. A ty by ti ten vítr odnes, ne? Bych se smál. Vítr odnes do... Já bych se ti ani nedivil, ale. Eat this! Ukáž, tam máš toho vlastně, tam toho šulina, takže na to bude stačit jenom obyčejný bazukáč. Zkus! Píčo bazuková. Jak si to ještě sebral, ty vole, jak si to ještě sebral? Zkus, píčo bazuková. Zkus, jo! Ty jsi měl štěstí. Já tam vedle toho dám mis. I co to je mis? Jo, vedle. A on netrefil. No mis, to je úplně to. Ale to by to letělo nad hlavou. A když tady bude, Viděl jsi to sám, ne? když tady bude 30 lajků, tak. Mám naseru na vršky, ne. Tak budem dělat z tohohle celou sérii. A že já mám až takový štěstí. Že jo. Ne? Já a ty nahoru vystřelíme i po tobě, jo? Jo, Jenom- a do piče. Zkus. Jenom asi zastřílím s někým jiným. Neházej to mezi ty bedny. Zkus si to hodit do těch, ty pičo. Si zkus! Dobrý. Zkus. Tak jde, dobrý. Já. Teprve se teď rozjíždím. Nějak pozdě, ne? Ne, teď se teprve rozjíždím. Já budu skromnej a hodím ti tam jenom toto. Jestli to uděláš, tak já zničím ty krabičky. Radši tě nebudu zabíjet. Tak jo, zničím ty krabičky. Všechny 4 najednou. Myslím, že už mě asi ani už nezničíš. No nevím, no. Tak do toho rohu, jak si jel sem, ne? Jo, no, nezničíš. Ha. Ty vole, ty máš ty nálety do píče. Ty zasraná kundo. 1v1. Jedna V1. Ježiši, 3 HPčka versus to vyhraju já asi. Nic jako nechci se moc to, ale tak jako je to jasný, když on má 3 život. Nechboj cecka tou kočku, prosím. Prosím, krabičko, pojď sem. To by mě stejně nevyléčila. Já jsem se 3 HPčka. Tak ještě jedna bitva. Já si pamatuju, jak jsem měl 1 HPčku, jak jsem měl ještě 3 jiné. A jak jsi si dva sebevraždy a jak jsem ti jednou schodil. Jo, vzpomínám, taky my jsme to hráli mimo kameru, přiznáváme. Proč mi to neklikalo, dobrý. No tak budeme hrát asi 4 kola. Kolik když natáčíme webináru? Něco přes 30 minut. What? Tak aspoň, že to rychle ukončíme.
Jo, já to rychle ukončím. Chceš to vidět jak? Ne, protože ukončí to rychle a zabij se. A ne, proč vlastně chci odbouchovat tohle, když tamhle ten spadne rovnou do vody? Já jsem taky kretén, hrozný. Tak jo, mám to. Kámo, něco napadlo. Hraješ? Já? Jo. Ty, jak tě vidíš? Tak čekej. Kámo, Chci vidět, jak vyhraješ? no. Sleepy. Takhle se zabíjí. Aha. Že se vzdáš. Dobře, no, to by bylo pro dnešek všechno. Takže doufám, že se vám video líbilo, pokud jste to hodnotit lajkem, pokud nemáte odběr, dejte odběr a my se s vámi loučíme, mějte se a čau. Čau.